Hezký den, možná jste to zaznamenali, ale rychnovský instrumentální soubor Sarabanda se před několika dny vrátil, řekněme, z mezinárodní mise v ruském Jekatěrinburku, kde zaznamenal obrovský úspěch. A právě o tom úspěchu si budeme povídat s Martinem Širou, uměleckým vedoucím a zakladatelem Sarabandy. Martine, ahoj. Ahoj a dobrý den. Hned na úvod pojďme se podívat na krátkou reportáž. Země, náš společný domov, to je název mezinárodní hudební soutěže v ruském Jekatěrinburgu. Letošní jubilejní 15. ročník ovládl rychnovský soubor Sarabanda. Mladí muzikanti pod vedením Martina Šedy kromě absolutního vítězství přivezli i cenu ministra kultury za nejpůvodnější a nejvěrnější provedení soutěžního repertoáru a také cenu za věrnost festivalu. Sarabanda uspěla v konkurenci souborů ze 16 zemí světa. Martine, jak to tady zaznělo, vy jste se vrátili doslova před několika dny a určitě jste ještě plní pocitů a dojmů. Jaké jsou? No, dojmy jsou, to všechno dobíhá, člověk si uvědomuje, co v podstatě v uvozovkách dokázal a je to inspirující, je to povznášející a je to radost, která dává sílu nejen mě, ale hlavně i dětem a chuť do té práce prostě pokračovat dál a prostě máme další horizonty, jo, za kterými prostě půjdeme a které nás táhnou a ty horizonty jsou skutečně, skutečně skvělé. My jsme se viděli v sobotu na Šlitrově jaru a řekněme si to otevřeně, ty jsi byl dojatý. No pořád ty dojmy jsou tak silné, zase musím vzpomenout, tam bylo tolik ansámblu, že každý, když jsme se rozjeli z toho Jekatěrinburku, že myslím stejně jako já, musí být prostě plný dojmu, protože zažít to setkání těch kultur, to je naprosto úžasné a vím, o čem mluvím, zažil jsem to po několikáté, kdo nezažil, neuvěří, to se prostě musí zažít, to je fantazie. To Rusko dneska je opředené různými mediálními informacemi a diskuzemi a asi se nabízí otázka, byli jste v bezpečí? Já, po této stránce jsme nezaznamenali jediný náznak, že by nějak bylo nebezpečno, byli tam i lidé z Ukrajiny a téma, které je tady u nás žhavé, v podstatě se vůbec neřešilo. I ze strany Ukrajiny. Jak ten festival konkrétně vypadal a byl třeba v něčem výjimečný, když ho srovnáš s jinými podobnými akcemi různě ve světě? My se účastníme v Belgii, v belgického Nerpeltu festivalu, tam to je taky největší evropský festival. Když to porovnám, ta organizace nebyla tak precizní jako v Belgii, ale vždy se všechno podařilo. Co se mi tam líbilo, to, že to bylo bez rozdílu věku. Jo, že naše Sarabanda v průměru 11 letá soutěžila s ansámbly v podstatě profesionálními, kde bylo 22, 23, 25 let lidem. Jaké byly ohlasy na vaše vystoupení? To mě překvapilo velice, my jsme měli mimo soutěžní vystoupení, jsme měli ještě 3 koncerty a v podstatě po každém koncertu tam stála fronta na nás, aby se s námi podělili o to, jakým způsobem jsme udělali dojem. A byli to profesoři, byli to prostě kolegové, ať už z Ruska nebo i z jiných zemí, což mě jako překvapilo a mile, musím říct. A byly i reakce velmi pozitivní, dokonce se dostali pozvání různě do světa. Pojďme říct kam a plánujete některé z těch pozvání využít? No je to velká výzva, taková ta první pozvání, které si myslím, že by bylo realizovatelné, bylo do Indie, do Dílí. Jeden z porodců nám byl tak nadšen, že nám nabídl i pomoc s letenkami a s tou další prací. Další pozvánka byla do Spojených států, do Seattlu, pak Evropa, Rakousko, Bosna a Rumunsko, takové ty, které jsou realizovatelné. Takové ještě jedna věc do Alma-Aty, tam bych se strašně rád jako podíval a říkám, je to všechno otázka toho, jestli seženeme dostatek peněz a jestli rodiče budou chtít a děti budou chtít, protože není to jenom o mě, mé nadšení, musí přejít i na děti a člověk musí podat výkon, aby mohl s tím výkonem nějakým, ať už sportovní nebo hudební, to je jedno, aby mohl opustit hranice města a doufají, že doveze nějakou tu metu. Tím si, Martine, vlastně nastínil, řekněme, ty zahraniční plány Sarabandy, ale co ty nejaktuálnější plány, řekněme, tady u nás v Česku, co chystáte? No, co my chystáme? Nás teďka během 14 dnů čeká nahrávání druhého kola soutěže Českého rozhlasu České televize Concerto Bohemia. Je to těžké v tom, že hrajeme úplně jiný repertoár, než jsme hráli v Jekaterinburku a u profesionálů to není problém, měníme noty, hrajeme, ale u těch dětí je to přeřadit rychlost na jiný repertoár, na jiné období.
je to velice těžké, ale já doufám, že to jako zvládneme a že to bude jubilejní 10. cesta na Žofín. No a když nedopadne Žofín, bude určitě něco dalšího. Martine, děkuji za rozhovor. Přeju Sarabandě i tobě hodně úspěchu, ať dál rozdáváte vaši hudbou radost a ať dál sklízíte úspěchy tak, jako jste je sklidili v Rusku a tak, jako je sklízíte všude, kde přijedete. Děkuji. Já taky děkuji a pokusíme se nesklamat. Tak jste to slyšeli, to byl Martin Čeda, umělecký vedoucí instrumentálního souboru Sarabanda. Mějte se hezky.